Ve středu 15.3. se konala v kulturním a společenském středisku Vltava beseda s občany města na zajímavá témata. Šlo o problematiku ekologie, čistoty a pořádku ve městě, problematiku dopravy a bezpečnosti a problematiku zdravotnictví a sociálních služeb. Díváte se však na záběry, které připomínají, že se zde sešlo skoro více odborníků ochotných zodpovídat nejrůznější dotazy než občanů, kterým není lhostejný další osud města. I přes vysokou informovanost o této akci prostřednictvím kabelové televize a karolupského zpravodaje se této besedy zúčastnilo velmi málo občanů. Besedu zahájil pan starosta, který pozdravil všechny přítomné a představil členy zastupitelstva a ostatní hosty připravené zodpovídat dotazy na daná témata. V prvním příspěvku pan major Mencel, vedoucí obvodního oddělení státní policie, poukázal na vzrůstající kriminalitu v našem okrese. Především se jedná o krádeže motorových vozidel i jízdních kol a vloupání. I přes velmi nízký stav policistů na našem okrese, neboť na jednoho policistu připadá více než 1000 obyvatel, má náš region nejvyšší počet vyřešených případů připadajících na jednoho policistu. Pan Kaňka vyslovil potěšující zprávu o jistém zlepšení stavu ovzduší na Kralupsku v posledních letech a také o dobrých vyhlídkách do budoucna. Problémem zůstává znečišťování ovzduší díky husté dopravě skrz město, což by měl v budoucnu vyřešit silniční obchvat města.